A já jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího videa a dneska to bude takové zvláštní video, takové netypické, nebudu nic hrát. Jo, je to taková změna i pro mě. A mě tento týden přišel, respektive ve čtvrtek mi přišel balíček. Taková obří krabice, absolutně nevím, co v tom bude. Dostala jsem ji od jedné holčiny, co mi poslala. A chci moc poděkovat asi Barče, bych řekla, nebo na Instagramu jsem na jinak, nějaký mopsík, něco takového. Takže moc děkuju a jsem zvědavá, co tam bude. Takže se těším na to, až to otevřu. Takže jdem to otevřít. Bude mi to asi chvilku trvat, protože... Nůžky. Sakra, musím říct, je to pěkně zalepené. OK, takže první, co vidím, jsou noviny. Ale uvidíme, co bude dál. Takže, krásné to noviny, mě se fakt líbí. No, mám jich tady spoustu, že jo, tak to vyhodím. To nechci. Sakra, těch je tady tak 20. Aspoň budu třeba číst, že jo. Takže, ježte roztomilý. Začnu. Mám tady sladkosti. A fix. Takže sladkosti. Oh, čokoláda. Dneska vím, co budu jíst na streamu. Pak tady mám. Mám tady i provendu, ale než se podívám na to, co... takže mídlo, nějaký sloník. Krásně to voní. Lidi, krásně to voní. Jdu se podívat na ten dopis. Dobrý, mám ho a... No, ještě to musím, že jo, otevřít. Ahoj, Maki, byla bych ráda, když... To dáš do videa, omlouvám se, jak píšu si super, dej to do videa. Mám to ve videu. I krásnou fixu jsem k tomu dostala. Aspoň budu s něčím psát, ještě tady nemám žádnou propisku, takže aspoň tady budu mít něco. A pak tady mám ještě něco pro Vendu. Porvážka i pro Maky. A teďka tady mám obrázek. Jo, nedívte se, stojí mi to všude, jo, ty vlasy. Veliký obrázek na čtvrtku, musím vydolovat. Pro Maky od Báry, takže děkuji, Báro, trefila jsem se. Makoušek si nejlepší, mám tady obrázek s tričkem, co mám na YouTube jako profilovku. Pro nejlepší youtuberku na světě. Milá, laskavá, hodná a hravá. A mám tady dokonce i Pikachua, lidi. Mám tady i Pikachua, hned si to vystavím. Všechny obrázky, co mi posíláte, jak na Instagram, nebo na Messenger, nebo kamkoliv, tak se všechny ukládám a mám pro vás složku, že tam mám asi 20. Hrozně. Ale je to strašně laskavý. Nemám pro Vendu. I love you. Vendali. Vendely, chipsy, Marketka plus Vašek jsou besty, Provaška od Báry, nejoutubery měl. Určitě to Vendovi předám, takže si myslím, že z toho bude mít i strašnou radost, protože tady má taky nějakého Pokémona. Nevím, co to je, protože Pokémony zná maximálně Pikachu a další absolutně jména nevím. No, i když jo, mám je taky ráda, jo, ale nekoukám na ně, nebo tak. Je to úžasný a děkuju moc. A kdybyste mi chtěli někdy poslat taky balíček, vím, že už mi psalo pár lidí, napište mi na e-mail, který máte v popisku, nebo na Instagram a já vám pošlu adresu, nechci takhle zveřejňovat, prostě všude ji vystavovat. A asi to ukončím, protože už tady nic jiného nemám a děkuju moc, bylo to fakt, je to strašně milý. A uvidíme se u jiného videjka, už konečně u herního a neptejte se, nevím, co bude. Ještě nic nemám natočenýho. Jo, takovej ten. Dělám to na poslední chvíli. Tak se mějte krásně a ahoj!